Vážení diváci, a dnes zvláště vážení tátové a dědečci, dnes bych rád věnoval pár myšlenek právě všem otcům. A to z jednoho prostého důvodu. Máme za sebou třetí neděli v červnu a ta se už od poloviny minulého století slaví jako Mezinárodní den otců. U našich severních sousedů tomuto svátku vyhradili konkrétní datum, a sice 23. června, což je pro změnu nejbližší pátek, takže jsme tak nějak v týdnu otců, bych řekl. Pravdou je, že ve srovnání se dnem matek je den otců poněkud méně výrazný, což je škoda, a tak je docela možné, že jste ho přehlédli. On totiž v České republice ani nepatří mezi oficiální svátky. Přesto stojí za to jej využít k něčemu hezkému. Rád bych vám věnoval pár rad, které se staly důležité i pro mě samého. Takže nejprve rada pro děti jakéhokoliv věku. Najděte hezký způsob, jak vhodně vyjádřit lásku, uznání, vděčnost svému tatínkovi. Malé děti to mohou udělat nějakým dárkem a dobrým slovem. Dospělé děti třeba milým telefonátem, návštěvou či kreativním blahopřáním. Nebo dokonce omluvou či prosbou o odpuštění. Věnujte jim trochu času. Nechte je povyprávět. Každý táta si zaslouží naši úctu. Konec konců to máme i v desateru a je to vlastně první přikázání, které se týká mezilidských vztahů. Cti svého otce i matku. Je dobré to vzít doslova a konkrétně. Někdy to nemusí být snadné, zvláště pokud máme otce, který svou roli nezvládl, ale tím víc lásky možná potřebuje, i když si ji třeba z lidského hlediska ani nezaslouží. Ale láska a vděčnost mění člověka. A nyní pár rad pro nás tatínky. Za prvé, buďme vděční za své děti. Otcovství je obrovský dar. Není to samozřejmost. Dokonce i tehdy, když jste se kvůli vlastní lehkomyslnosti stali otci, tak říkajíc nechtěně, a dítě bylo pro vás spíše problémem než požehnáním. Učme se být vděční, protože vděčnost mění naše vztahy. Jak by to změnilo váš vztah, kdybyste začali být za své děti více vděční? Za druhé, milujme matky svých dětí. To je to nejlepší, co můžete udělat pro své děti. To je to nejlepší, co můžete udělat pro své manželky. To je to nejlepší, co můžete udělat i pro sebe. Milujte je věrně a vytrvale v dobrém i ve zlém. Za třetí, učme se být moudrými otci. Neutíkejme před odpovědností za péči, za výchovu svých dětí. A naopak, buďme aktivní, buďme pro ně dobrým příkladem. Hledejme aktivně dobré vzory a budujme dobré vztahy. Je lepší začít pozdě, než se nesnažit vůbec. A za čtvrté, přál bych vám i sobě, aby naším nejvyšším vzorem zůstával sám autor otcovství. Živý Pán Bůh, Bůh Otec. Ne nadarmo jej tak nazýváme. Sledujme, jakým je milujícím, trpělivým, ale také spravedlivým a důsledným otcem. Když čteme jeho rady v Biblii, když k němu voláme o pomoc, Bůh jako otec nám přibližuje, jakými máme být otci my. Převyšuje veškeré lidské vzory, protože právě není jenom vzorem. Je také zdrojem síly být dobrým otcem. A tak vám přeji a sobě také, abychom se stávali jeho dětmi. Nechali se vést jeho duchem a získávali tak moudrost i k tomu, abychom byli dobrými otci. Dovolte, že vás závěrem pozvu k upřímné modlitbě za všechny táty i za ty, kteří se jimi mají teprve stát. Mějte požehnaný týden otců.